Stále více výrobců letos vydává své první V-čkové ohebné telefony. Ale Motorola už je technicky u čtvrté generace. Byť ve skutečnosti je to spíše třetí. Rozhodně ale nechce zaspat, jelikož letošní Razr 40 Ultra, nástupce loňského Razru 2022, jo, ty jména jsou matoucí, je opět designově nový. Je také skoro ve všem větší. Ale znamená to všechno, že je také lepší než loňský model? Na to se pokusíme přijít po sponzorově videa. Tohle jsou GaN nabíječky Flex Pro. Na výběr jsou tři verze. Malá 65W varianta má jedno USB-A a dvě USB-C. Pak je tu 100W s dalším USB-C navíc a ve finále 140W, která přijde o USB-A, ale má ten vysoký výkon. Co je super, tak můžete zástrčku sundat a pod ní máte schovaný americký typ. A v balení těch dvou silnějších verzí je adaptér s dlouhým kabelem, který snadno vyměníte na místo té zástrčky. Odkaz na koupi těchto super cestovních nabíječek za překvapivě fajn ceny najdete dole v popisku pod lajkem a odběrem jako vždy. Něco se letos u Razru hodně změnilo, něco vůbec. Telefon je výrazně větší díky 6,9-palcovému OLED displeji. Ten má kolem sebe tenčí rámečky než loni, ale spodek a hořejšek už není tak typicky razrovsky zaoblený. Tady jsou všechny boky rovné a telefon tak vypadá zepředu jako prostě jenom trochu větší Samsung. Ten unikátní šarm se trochu vytratil a jelikož je telefon nově protáhlý podobně jako třeba Xperia, tak se hodně špatně ovládá cokoliv v horní půlce displeje. Díky užšímu profilu se zase ale lépe drží a píše na klávesnici. Takže kompromis. Svými vlastnostmi je pak displej stejný jako loni. HDR10+, 10-bitové barvy, jas 1000 nitů na automatiku a pouze v HDR píku 1400 nitů. Čitelnost na slunci není upřímně přesto na danou cenovku moc dobrá, což hodně souvisí podle mě patrně s materiálem displeje, kalibrací barev a kontrastu. Jen se podívejte, jak hloupě velký rozdíl dělají živé barvy oproti přirozenějšímu profilu. Proč tak klesá jas? Co je to za bug? A proč je jedno brutálně přesaturované a druhé až moc mdlé? Není tu střední cesta, což je velká škoda, protože tu Motorola potřebuje. Ta by měla být ta nejpřesnější, nejhezčí. Galaxy Z Flip 4 má oproti Motorola daleko lepší čitelnost, hezčí barvy i lepší vlastnosti pod většími úhly náklonu. I Vivo V 29 Lite ze střední třídy má lepší čitelnost venku. Byť to není ohebný telefon, který má plastový displej. V případě Motorola je pak novinkou LTPO technologie, takže se upravuje frekvence panelu až na 1 Hz, což šetří baterii a funguje to skvěle. Razr využívá úpravu frekvence bravurně, detailně a velice často. V hrstce her se pak může dostat frekvence displeje až na 144 Hz a v ještě menší hrstičce na 165 Hz letos nově. Což je za mě naprosto zbytečné, ale Motorola to letos prostě hraje na čísla. Rýha v displeji je pak stejná jako loni. Vidíte ji, ale na dotyk je daleko příjemnější než u Samsungu. Ten ohebný pant je ale divný. Motorola říká, že je z méně součástí, takže toho více vydrží. Je určitě o něco menší a také má držet daleko lépe v různých úhlech ve flex režimu, což drží. Chod toho samotného pantu, když telefon otevíráte a zavíráte, není ale tak hladký a prémiový. Oproti Samsungu je pořád takový levný. Hlavně když telefon otevřete jen částečně, tak se pořád pant tak nějak kýve a není tak hezky tuhý. Prostě celý působí tak trochu uvolněně, volně, což je u něčeho, co používáte neustále, celkem problém. Oproti tomu Flip 4 i po roce používání působí mnohem dražším dojmem. Jasně, nezavře se úplně, ale za ten pocit z otevírání a mnohem lepší držení ve všech úhlech, to podle mě stojí. Hlavní výhoda Ultry ale není interní displej nebo pant. Tím má být největší externí displej na trhu. Díváme se na 3,6-palcový OLED panel. Má 10-bitové barvy, HDR10+, 144 Hz a jas 1000 nitů na automatiku po celé ploše. Opět není čitelnost na slunci ku podivu tak dobrá, jak bych chtěl, ale je daleko lepší než loni, nebo u Samsungu. Takže super! Těch 144 Hz je na tak malou obrazovku ale zbytečné. Podle mě. Asi už jste si také všimli, že tenhle displej je tak velký, že má foťáky a blesk ve velkých průstřelech. Což vypadá hrozně působivě. Ale z praktického hlediska to není ideální. Jde vidět, že tohle bylo vymyšleno hlavně na efekt. A působí to skvěle.
Mise splněna. V základu je na displeji pár velkých widget obrazovek pro počasí, kontakty, kalendář a podobně. Znáte to. Třeba takové Google zprávy vypadají sice otřesně, jelikož je tam prostě prázdno, ale co se dá dělat. Nahoře máte poté pár rychlých nastavení, ve spod vlevo jsou notifikace a ukazatel baterie. Je tu i vlastní multitasking, který je ale odtržený od toho z interního displeje. Tohle totiž není úplně ten samý Android, jaký používáte běžně po otevření telefonu. Tohle je spíše aplikace, launcher, který otevírá odkazy na aplikace z toho hlavního Androidu. Je to samostatná entita. Pokud jde o využití té velké plochy, tak to je pochybné. V základu se otevírají aplikace v tom stylu, že tlustý pruh z foťáky je prostě celý černý přes celou šíři zad. A vidíte tam jenom nějaké ikonky. A aplikace jsou čistě nahoře. Což vám dá ve skutečnosti hodně podobnou velikost užitečné pracovní plochy jako loni. Takže je většina aplikací skoro nepoužitelných, jelikož je všechno jen tenoučký proužek informací. V multitaskingu můžete ale skoro jakoukoliv aplikaci roztáhnout na celou plochu. Pak už je to něco úplně jiného. Najednou se dá celkem dobře používat i takový Twitter nebo Chrome a velice dobře se píše na klávesnici, která má prakticky plnohodnotnou velikost. Pořád nevidíte, co přesně píšete a kde jste, ale ta klávesnice se používá moc dobře. Nebo píše se na ní moc dobře. Jenomže Android a vývojáři nebudou dělat něco extra pro tuhle Motorola. To znamená, že jakmile rozšíříte apku přes celý displej, tak musíte počítat s tím, že ty obří foťáky vám znemožní používání některých tlačítek a částí aplikace. Takže se musíte otravně přepínat na celou plochu, když chcete třeba pohodlně používat mapy, číst maily nebo scrollovat Twitterem. Pak chci ale odpovědět na komentáře nebo zprávy, ale nevidím ty tlačítka. Takže musím aplikaci zase zmenšit, přejít do zpráv a zase ji zvětšit pro lepší čtení a psaní na klávesnici. A když to takhle párkrát budete dělat, tak vlastně rychle zjistíte, že ten displej budete využívat jen u hrstky aplikací, kde ty foťáky nevadí. A jinak radši rovnou telefon znovu otevřete, jako loni. Osobně si myslím, že Oppo s vertikálním 3,3 palcovým displejem, který simuluje poměry mini telefonu, to dělá rozumněji. Pořád je ale nový displej nesmírně působivý a praktičtější než dříve, máte více možností. Bohužel je to ale také Motorola, takže přechody z malého displeje na velký a naopak, jeden den fungují, druhý den u stejných aplikací přechod nefunguje. A za pár hodin to zase funguje. Když chcete psát svou oblíbenou klávesnicí na externím displeji, kterou si nastavíte na interním, tak ten externí displej to neumí. Neumí jiné klávesnice. Musíte se přepnout na Gboard, což vás ale přepne také najednou i na interním displeji na Gboard. Najednou jsou ty displeje propojené. A jelikož funguje přecházení mezi displeji asi formou odkazů na aplikace, tak ne vždycky navážete v aplikaci tam, kde jste přesně skončili. Třeba Instagram skočí vždy prostě na začátek vlákna, když přecházíte mezi displeji. A musíte znovu scrollovat, pokud se vám všechno znovu nenačte. A pak jste ztraceni. U Stories to samé. V Chromu si aplikace někdy pamatuje, kam jsem odscrolloval. A jindy se stránka kompletně znovu načte, bez uložené pozice. Je to jak hod kostkou. Prostě na to chování není takový spolech, jaký bych chtěl. Jsou to drobnosti. A třeba Flip 4 od Samsungu nic podobného prostě neumí. Ale postupně ty drobnosti, radost z designu a velikosti externího displeje rychle snižují. A pak zjistíte, že používání se meziročně zas tak moc nemění oproti tomu menšímu displeji. Pořád otevírám telefon vesměs stejně často jako loni. No a to by byly všechny významné změny. Motorem je tu totiž stále Snapdragon 8 Plus Gen 1 jako loni. 8 GB RAM a 256 GB úložiště jsou loňského typu. Takže telefon běží úplně stejně jako loni. Je to stejný hardware. Takže běží výborně, ale není to prostě top, kdybyste chtěli za ty nemalé peníze rovnou nejnovější vlajkový hardware. Třeba stereo reproduktory jsou úplně stejné jako loni. Dost solidní. Čtečka otisků prstů na boku je super. Haptická odezva výborná. Wi-Fi, síla signálu, GPSka, všechno jako loni. Z nějakého důvodu se však zhoršilo USB na typ 2.0. Baterie pak narostla o 300 mAh na 3800. Se stejným hardwarem, daleko většími displeji, ale taky LTPO u toho interního. Ve výsledku se tedy výdrž příjemně posunula, ale ne moc. Osobně jsem se motal mezi 4,5 až 5 hodinami se zapnutým displejem. Jednou jsem se dostal na 5,5 hodin, ale to bylo s pro mě nepřirozeně lehkým používáním.
novější procesor Gen 2 by pomohl. Ale smůla. Jo, a do toho času se ale nepočítá externí displej. Byť ten jsem moc nepoužíval, osobně. U něho jsem měl celkem možná tak 15 až 20 minut denně maximálně. Vesměs jsem ho používal jenom na přepínání Spotify a četl lomeno odpovídal na některé zprávy. Plus občas něco jako počasí. Občas maličko navigace. Dále stejně jako loni má telefon rovněž 30W drátové nabíjení. A nově také velice pomalé 5W bezdrátové. Reverzní bezdrát tu vůbec není. A těch 5W... Samsung tohle umí reverzně, ale alespoň něco. Stejně tak tu není voděodolnost, jen vodu odpuzující promazání vnitřku. Ale IP52 alespoň značí lepší ochranu vůči prachu. Systém je poté Android 13, typický pro Motorola se všemi gesty, ready for a možnostmi úprav. Je super. A můžete také hezky upravit dost solidně podobu a chování toho externího displeje. Máte také zaručeny 3 roky velkých aktualizací a 4 roky zabezpečení. Ta podpora ale pořád stojí za prd, jelikož loňský Razer nemá ani teď Android 13, zatímco za 2 měsíce bude už Android 14. Stejně na tom Edge 30 Ultra a spousta dalších Motorola. I drahé loňské modely stále čekají. To je ostuda. A nejhorší, komunikace ze strany výrobce je bohužel prakticky nulová. Foťáky se pak vesměs nezměnily. Přední 32-megapixelová kamerka umí nyní 4K video, které extra dobře nevypadá a fotky jsou při nejlepším průměr. Stejné jako loni. 13-megapixelový širokouhlý snímač s ostřením je taky úplně stejný jako loni a je tu stejný hardware, takže fotí úplně stejně. Je to takový slabší průměr mezi ostatními telefony dané cenovky, tedy mezi vlajkami. Hlavní foťák je pak nový. Je tu letos menší a starší 12-megapixelový senzor než loni, ale má zase daleko lepší světelnost f1.5 a optickou stabilizaci, což to vyrovnalo. Fotky za dne jsou v podstatě ku podivu jako loni, ale ostření mi přijde lepší. Fotkám chybí občas kontrast, barvy jsou často moc bledé a celkově ta kvalita je spíše jako u telefonu za 12 000 korun. Edge 40 je lepší, ale postačí to. I když zase Vivo V29 Lite za 8,5 tisíce korun taky má co říct Razeru. Večer je ale tenhle senzor lepší než loni. Fotky mi přijdou trochu ostřejší a hlavně je mnohem věrnější zpracování a vyvážení bílé. Což by se dalo upravit u loňského modelu aktualizací, ale je to Motorola. Video je pak stěží průměr na danou cenu. Celkově jsou to solidní foťáky na ohebný telefon a postačí nenáročným, jen nečekejte upgrade oproti loňsku nebo velkou porážku Samsungu. Opět také upozorním, že displeje jsou rozdělené. Ten velký externí displej je fakt super na náhledy selfie, ale musíte si hlídat nastavení. Bacha, dejme tomu, když natáčím selfie 4K video hlavním foťákem a za chvilku budu chtít natáčet něco jiného s otevřeným displejem, který můžu držet mimochodem stejně jako u Samsungu, jako kameru, tak v interní fotoaplikaci může být stále z výroby nastaveno Full HD video, i když jste teď natáčeli 4K selfie. Musíte nastavit 4K u každé aplikace zvlášť a stejně je to se vším, s každým nastavením. Ty fotoapky nejsou úplně propojené. A to bych měl Razer 40 Ultra. Pokud máte loňský model, tohle je fajn upgrade, ale rozhodně není nutný. Já bych Ultru přeskočil a počkal na další rok. Pokud ale chcete koupit poprvé nějaký vlajkový Razer, tak berte rovnou tenhle a ne loňský. Opět stojí 28 999 korun, 1199 eur. Ale teď můžete mít cashback 4000 korun za starší telefon, jak tomu bývá při startu dražších Motorola už nyní skoro zvykem. Není to málo za loňský hardware. Na papíře to vypadá, že se toho změnilo meziročně hodně, ale v praxi není ten rozdíl tak velký. Je to loňský Razer s trochu lepší výdrží, v pár ohledech pohodlnějším používáním externího displeje díky jeho krásné velikosti a s delší podporou. Jo a je taky podle mě hezčí, ale zase trochu přišel o to typické unikátní kouzlo Razeru. Jestli oceníte ten větší interní displej, to už je čistě na vás. Na mě to je moc a loňský 6,7 palcový model nebo Samsung je za mě pohodlnější. Razer 40 Ultra zkrátka není podle mě ten úplný masakr, jak píšou často v zahraničí, nebo recenzích, kde nevím proč, odmítají moc srovnávat nebo jít do detailů, jak vlastně telefon funguje. Je to ovšem doposud nejlepší konkurence, jakou na našem trhu Galaxy Z Flip dostal. Je to pro řadu Razer hezký krok kupředu a designově je to nepochybně naprostá paráda.
a pořádná konkurence je vždycky skvělá, jak tady často opakuju. Ale pokud vážně nevyžadujete přímo čistý Android, nebo vás děsí ta podpora, což se nedivím, rád bych řekl, že spoustu těch softwarových blbostí Motorola vyřeší updaty, ale je to Motorola. Tak pamatujte, že Galaxy Z Flip 5 přijde koncem července letos. A to bude podle všeho Flip 4, ale má mít konečně velký 3,4-palcový externí displej. Lepší kapkový pán s menší rýhou v displeji jako Motorola. Snapdragon 8 Gen 2, 15W bezdrátové a 5W reverzní bezdrátové nabíjení. A hovoří se také konečně o DeX režimu, nebo nejlepší odolnosti IP58 na trhu proti prachu i vodě v ohebných telefonech. Za nižší údajně stejnou cenu v základu jako loni, plus větší akce Samsungu. A ta delší a mnohem rychlejší podpora. Prozatím je Razer 40 Ultra naprosto rovnocenná konkurence pro Samsung. Ale jak se misky vah pohnou s letošním Flipem 5? Těžko říct. V každém případě jsem rád, že tu Motorola a její Včka máme. Někdo těm Korejcům totiž musí dýchat na záda i na západě. A Ultra je tak udejchaná, že skoro omdlí. Je bezva. Neříkám, že je nejlepší, ale je bezva.